Ahoj, vítám vás u první labelovky v tomhle roce. Já jsem dostal přes Vánoce několik e-mailů, dotazů na různý témata, ale vybral jsem si takový téma, který se tak nějak prolíná všema těma dotazama, který obecně dostávám. A to je vždycky taková, jak bych to řekl, v podstatě fáma, že jde pouze o cenu. Jo, potřeby jsou daný, potřeby si zákazník uvědomuje, on potřebuje moje produkty, služby, ale jde o tu cenu. Jo, kdybych to měl levnější, tak toho prodám víc. No a to je blbost, protože kdyby šlo jenom o cenu, tak ty zákazníci se rozhodli nebo budou rozhodovat úplně jiným způsobem. Ale co tím chci hlavně říct? Já jsem dostal takový krásný e-mail tady od Juliana a ten mi píše, hele, já se snažím zjišťovat nějaké potřeby u zákazníků, ale ty jsou jasný. Oni moje čistící prostředky konkrétně v tom servise nebo v tom v té firmě, kde to prodávám, tady konkrétně, tak oni si to uvědomujou, ale jde o cenu. Jo? Ten nákupčí, kterým to komunikuju, tak řekne jenom, co to stojí, ty čistící prostředky, a v podstatě víc mě nezajímá. Pokud přistoupíš na hru, kolik stojí čistící prostředky, tak fakt budeš potom podavač produktů, nikoliv obchodník, a ty potřeby totiž nejsou logického charakteru. Jo, často lidé říkají, potřeby jsou to, že někdo potřebuje jezdit autem. Potřeba v tom případě je, že někdo potřebuje čistící prostředek, já nevím, do nějaké kuchyně, do nějakého autoservisu, na odmaštění něčeho. Ale to není potřeba. Potřeba je vždycky emocionálního charakteru, nikoli logického. To znamená, emocionální potřeba znamená, že pokud budeš prodávat čistící prostředky, tak toho nákupčího bude zajímat, jestli ten technik pak nepřijde a neřekne, co jsi to zase koupil za čistící prostředky, tím to vůbec nejde umejet. Toho nákupčího naopak může zajímat to, že to bere od nějaký firmy u jedný a nemusí přemýšlet, jestli to má od pěti firm, přijede jedna, složí mu to v bedně a je to pro něj vyřešený, nějaká časová úspora. A je to souhrn těch emocionálních potřeb. A tady je strašně důležitý přemýšlet nad tím, jestli jestli vy obecně obchodníci budete se strašně koncentrovat na tu technikálii těch potřeb, anebo na ty emocionální dopady. Protože ty emocionální dopady, to je jediný způsob, jak prodávat správně produkty, služby nebo řešení. Nikoliv přes ty technikálie. To je strašně málo. Ta technikálie nikoho moc jako ve výsledku nezajímá. Přestože o ní ten zákazník chce vědět, ale reálně to emocionální rozhodnutí s ním vlastně něco dělá, s tím zákazníkem. Nikoliv ta technikálie. Já jsem si tady poznačil třeba i láska ke značce. To je další emocionální důležitý faktor, který v tom může hrát roli. Jestliže ty komunikuješ jenom třeba s nákupčím, tak je to málo. Ty bys měl komunikovat i s tím, kdo používá ty tvoje čistící prostředky třeba. To znamená jít za tím technikem a klidně se ho zeptat, hele, co ti na tom vadí, co tě štve, jak dobře to funguje. A já třeba, kdybych s něčím pracoval každý den a bylo by to pro mě důležitý, no tak chci mít to nejlepší. Nebo chci mít něco, co mám rád, a ne něco, co rád nemám. Takže i ten příběh, který ty tomu třeba můžeš dodat, může hrát nějakou emocionální hodnotu, za kterou jsou ty lidi ve výsledku schopni zaplatit. Takže několik věcí. Za A. Potřeba, kterou ty píšeš, že je jasná, není jasná. Potřeba je emocionální, nikoliv technická nebo logická. A za druhý, nekomunikuj pouze s jedním člověkem v té firmě nebo v tom provozu, kde prodáváš, ale komunikuj se všema, kteří s tím přijdou do styku. A jim prodávej ty emocionální dopady a užitky. A pak ještě jedna důležitá věc. Pokud už si myslíš, že ty tvoje produkty a služby jsou, že jsou hodně podobné jako tomu, co ty zákazníci využívají nebo můžou koupit někde jinde, tak o to větší roli bude hrát to, jaký vztah ty si s nima vytvořil. Totiž v tom řešení, který ten zákazník kupuje, je vztah jedna z těch jako základních kamenů, a pokud ty nejsi schopen s tím člověkem, s kterým se bavíš, třeba i s tím nákupčím, vytvořit vlastně dobrý vztah, postavený na nějaký důvěře a může to být třeba i na humoru, jo, záleží, jak si sednete s tím člověkem, tak to je tvoje velký minus. Neber to studeně, opravdu se zaměř na to, že to je člověk, s kterým komunikuješ, jestliže to je víc joviální člověk, buď víc joviální, jestli je víc formální, buď víc formální a podobně. Ale většinou na těch pozicích, v těch provozech si typnu říct, nebo troufnu říct, že tam hledá nějakého normálního člověka. A pokud ti se budeš tvářit jako strašně obchodnicky a ještě se do toho třeba oblíkneš zbytečně, to jako přetípneš, jak se říká, tak v tu chvíli nemusíš být partnerem do té diskuze
a i to řešení, který ten zákazník kupuje, se řekne, no, tak od něj si nic nekoupím. A to je úplně jedno, kolik to stojí. Kdybys to měl levnější. Já věřím tomu, že budeš mít levnější produkty a služby, nebo asi to jsou možná jenom produkty, ale zákazník se nekoupí, protože si řekne, od něj si to nekoupím. Takže to není jenom o ceně. Nebo kvůli koruně to neušetřím. Takže není to o ceně. To je jenom parametr, který na to navazuje. Takže nauč se hledat ty emocionální dopady v životech těch lidí, kteří o tom můžou nějakým způsobem rozhodnout, nebo to budou používat, a tím pádem ten tlak můžeš vytvořit i vlastně ze spoda. Někdo řekne, že si řekne, já chci značku tu a tu na to čištění těch, já nevím, těch kol třeba v tomto servise. Mějte se fajn, ať se vám daří, krásný den.